Hezké odpoledne. My jsme dnes přijeli do Mladé Boleslavy v rámci turné, které na jaře teď letošního roku organizuje sociální demokracie po celé České republice. Jsme vlastně jediná politická strana, která se rozhodla diskutovat o svém novém programu přímo s občany. To znamená, není to jenom komunikace prostřednictvím internetu nebo korespondence, ale jezdíme do jednotlivých krajů a snažíme se zatáhnout občany do debaty o návrhu na zlepšení bezpečnosti, o návrzích na podporu hospodářského růstu, zvýšení počtu nových pracovních míst a debatujeme samozřejmě také o školství, o tom, jak by politika vzdělávání měla vypadat v příštích letech. My si jako sociální demokraté připravujeme takto v zásadě hodně systematicky na příští volby do Poslanecké sněmovny. Chtěli bychom, aby program, se kterým do voleb půjdeme, byl velmi konkrétní, aby jasně definoval jednotlivá opatření, ať už pokud jde o to, co zrušíme na stávajících pravicových reformách a co bychom naopak za v podobě spravedlivých reform rádi prosazovali. Takže dnes nás čeká debata Mladé Boleslavy. Ještě potom ve středních Čechách podobnou diskuzi máme připravenou na konec května. Tuším, že dokladná je to tak, nebo jsme ji tam neudělali. Ta se přesouvala. Ta se přesouvala, takže dnes jsme v Mladé Boleslavi. V květnu budeme pokračovat v dalších krajských městech už za účasti našich potenciálních kandidátů pro přímou volbu prezidenta republiky, takže od května už se těchto diskuzí bude účastnit i Jan Švejnár jako potenciální nestranický kandidát a také Jiří Dienstbier jako místopředseda sociální demokracie. Dovolte mi, abych se vyjádřil k dvěma aktuálním otázkám. První se týká volby prezidenta republiky. I kdyby došlo k tomu, že vláda zítra padne při hlasování, bude sociální demokracie prosazovat, abychom ještě předtím, než rozpustíme poslaneckou sněmovnu, schválili pravidla pro přímou volbu prezidenta republiky. Já jsem velmi rád, že se nám při tom vyjednávání s vládními stranami podařilo prosadit revoluci v našich pravidlech pro financování kampaní, a to je stanovení limitu pro výdaje na volební kampaně. V historii zatím nikdy v republice žádné limity na volební výdaje stanoveny nebyly. Teď koalice přistoupila na náš návrh a výdaje na prezidentské volby by měly být zastropovány. Je to tedy částka vyšší, než požadovala sociální demokracie, ale je to výraz určitého kompromisu, to znamená, ty peníze, které vynaloží jednotlivý kandidát v celorepublikové kampani, by neměly překročit 40 milionů korun a 10 milionů korun ve druhém kole. Tak, jak jsme požadovali, půjdou ty peníze přes jeden účet a měly by se zveřejnit všechny dary, které byly takovému prezidentskému kandidátovi poskytnuty. To, co jsme neprosadili, je zákaz financování firmami a neprosadili jsme limitaci darů od fyzických osob, ale to je věc, kterou samozřejmě budeme chtít vyřešit po příští volbách do sněmovny, pokud bychom v nich uspěli. A jestliže jsme teď prosadili limity prosadíme limity pro prezidentskou kampaň, tak bychom to též chtěli prosadit i pro všechny ostatní volby. Chtěli bychom tedy, aby existovaly limity pro volby do krajů, do Evropského parlamentu i pro volby do Senátu a do Poslanecké sněmovny. A opět, pokud se nám to nepodaří prosadit s touto vládní koalicí, bude to náš cíl pro příští volby do sněmovny. Druhá věc je bohužel tedy pro nás smutná, překvapivá. Jak asi víte, tak Poslanecká sněmovna schválila návrh na omezení poslanecké imunity. Týká se to také senátorů. Je to návrh, aby v případě, že sněmovna či senát nebude souhlasit s trestním stíháním poslance nebo senátora, tak aby to trestní stíhání mohlo započít po ukončení mandátu. Dnes o té věci hlasoval senát a bohužel většina přítomných senátorů ODS se postavila proti tomuto návrhu. V Senátu bylo méně senátorů než obvykle a ten návrh těsně o 2 hlasy nebyl přijat. Pro nás, pro sociální demokracii, to není příjemná zpráva a já bych chtěl jasně říci, že my jsme připraveni v krátkém čase v Poslanecké sněmovně iniciovat předložení zcela totožného návrhu na omezení poslanecké a senátorské imunity a jsme přesvědčeni, že ten návrh bude přijat ve sněmovně a předpokládám, že by mohl být přijat i při opakovaném hlasování v Senátu. Problém je v tom, že z přítomných poslanců, respektive z přítomných senátorů sociální demokracie, kterých bylo na místě asi 23, tak pro ten návrh hlasovalo 19, ale z přítomných senátorů ODS pro ten návrh hlasovali pouze 2 senátoři,
což znamená tedy to, že ten návrh velmi těsně přijat nebyl. Nicméně v poslanecké sněmovně i poslanci ODS pro to omezení imunity hlasovali. Čili pro nás je to docela překvapení, jako pro sociální demokraty, že jinak hlasují zástupci ODS ve sněmovně a jinak hlasovali dnes na půdě Senátu. Nicméně nic není ztraceno, půjdeme do toho návrhu znovu a já doufám, že se to podaří dotáhnout do konce. Děkuju. Děkuji za slovo. Já tady dnes budu prezentovat jako garant oblast školství. Sociální demokracie je dnes pravděpodobně jediná strana, která se svým programem jezdí takhle po celé České republice. Začínáme jednat i s profesními organizacemi. Příští týden máme jednání s odbory, protože je to již téměř měsíc, kdy nemáme ministra školství a oni hledají relevantního partnera, s kým můžou jednat. Zároveň budeme jednat i se zástupci vysokých škol o novele vysokoškolského zákona. To jednání jsme s nimi nastartovali před měsícem. A v tomto týdnu jsem se sešel i s profesorem Pačesem a jednali jsme tam nad jedním vážným tématem, a to je čerpání prostředků z Evropské unie, které v podstatě díky tomu, že tam není ministr, tak ministerstvo školství to téměř vůbec neřeší. Dohodli jsme se, že pokud to takhle dále bude pokračovat, že budeme my jako opozice muset vzít tu zodpovědnost do svých rukou za vládu a vyřešit to, protože to je nenávratná částka, která už se nikdy do České republiky nevrátí. A z pozice zástupce Středočeského kraje je to pro mě dvakrát nemilé, protože 2 ze 6 světových významných projektů, které právě šly z evropských peněz, BioCEF a ELI, je ve středních Čechách. A na toto téma jsme se tam také bavili. Středočeský kraj je velmi významnou lokalitou, protože za poslední 4 roky se výrazně posunul v socioekonomických ukazatelích, přibližuje se Praze a jedno z těch hlavních témat, které se nám podařilo otevřít, tak byly investiční příležitosti právě tady ve Středočeském kraji. Týká se to konkrétně i Mladé Boleslavy, ale i těch lokalit, o kterých jsem hovořil, BioCEF a ELI v Břežanech a ve Vesci. A jsme na 3. místě jako Středočeský kraj v Evropě, co se týká přístupu veřejné správy investičním příležitostem. Je to pro nás, bych řekl, velká výzva, ale zároveň čest a myslím si, že to je i důkaz dobré práce krajské vlády sociální demokracie ve Středočeském kraji. Děkuji. Já nebudu tady hovořit dlouho, abyste využili hostu tady, protože já jsem domácí. Ale jenom bych ještě doplnil, Marcel Chládek nejenom, že je stínovým ministrem školství, sociální demokracie, tak je také místopředsedou výboru pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva, petice u nás v Senátu, a kde tedy on se věnuje oblasti školství. No a možná samozřejmě plnou akcí jsme jako senátní výbor podnikali, či se to týkalo státních maturit, různé konference, slyšení, financování školství, teďka zejména tu oblast, co se týká financování regionálního školství, takže určitě jste zaznamenali, že ministerstvo školství připravovalo prostě vyhlášku, kde by se navýšil nutný počet dětí ve třídě a to hrozilo zejména i tady na Boleslavsku mnohým menším školám, zejména toho 2. stupně, že by tedy vlastně ty školy postupně zanikly, nebo by to, pokud by to samozřejmě nefinancovali obce. A já jsem shodou okolností byl na besedě v Rocích, kde tedy to organizoval pan ředitel a bylo tam i přes 100 rodičů a samozřejmě starostka řekla, že to pro ně je nemyslitelné, protože z toho obecního rozpočtu to není možné, aby dofinancovala, takže tím pádem by hrozilo vlastně uzavření, týkalo by se to více škol tady na Mladou Boleslavsku a zase by byl problém, protože město Mladá Boleslav, kam by ty děti museli být dojíždět, by odhadem mohlo být až 300 i více dětí, takže by ty zdejší školy to nestačily pojmout. Takže k tomu vlastně i teďka petice, která už část podpisů asi 40 tisíc nebo kolik. 51 tisíc už je to teď momentálně z celé České republiky. Budeme pořádat samozřejmě veřejné slyšení a různou debatu a budeme vyvíjet i tlak, aby případně nový minister školství to se podobnému záměru nechýlil také. No jinak já v tom senátním výboru se věnuji oblasti kultury, takže pokud vás bude zajímat něco i z toho, takže samozřejmě jsem k dispozici. Mimochodem, ta petice vznikla právě ve středních Čechách, protože střední Čechy mají nejvíce malých obcí a jsou nejohroženější. Náš návrh byl
stanovit limity na přímou volbu na kampaň spojenou s přímou volbou prezidenta na 15 milionů korun pro jednoho kandidáta. Vládní strany nejprve odmítaly jakýkoliv limit, nakonec přistoupili na tu myšlenku limitu, ale navrhli vyšší limit 40 milionů korun pro jednoho prezidentského kandidáta. My v zájmu toho, abychom ten princip vůbec prosadili a byla tady nějaká regulace volebních kampaní, tak jsme na to přistoupili. Já to vnímám jako dobrý základ pro tu další debatu, pokud se týče ostatních voleb. A pokud budeme mít limit pro přímou volbu prezidenta republiky, tak si myslím, že není žádný důvod, abychom neměli limit i pro volby do krajů, do senátu, pro jednotlivé senátní kandidáty, i pro volby do poslanecké sněmovny. Já myslím, že to zabrání takovým těm závodům ve zbrojení mezi jednotlivými politickými stranami a zbytečnému utrácení finančních prostředků. A my jako sociální demokraté doufáme trošku, že tím pádem ty volby nebudou soubojem kvantity billboardů a plakátů, ale budou soubojem chytrých nápadů, myšlenek, vtipu. Prostě ta kampaň se víc přenese do té programové roviny a nebude to jenom o tom, kdo víc pošle tištěných novin do schránek nebo kdo vylepí víc plakátů podél silnic. Jestli bych to nemohl doplnit, tak v Senátu teďka ve druhém čtení je vlastně zákon, který iniciovala skupina senátorů sociální demokracie právě k omezení financování v těch ostatních volbách. Takže teď to prochází druhým čtením. Uvidíme, budeme se snažit prostě, aby to bylo přijatelné i ve sněmovně, takže nechci říkat ani ty částky, které v tom návrhu zákona máme. Prostě až to projde i u nás, uvidíme, jak se k tomu postaví senátoři z ostatních politických stran a v jaké podobě to potom bude posláno do poslanecké sněmovny. Další dotazy? Já se ptám nějakého kandidáta na prezidenta, aby osobně podporoval. To je samozřejmě otázka, na kterou vám těžko teď můžu odpovědět. Protože já jako předseda sociální demokracie budu muset podpořit každého kandidáta, kterého vybere náš ústřední výkonný výbor. Máme dva kandidáty, já každého z nich pokládám za schopného uspět v té prezidentské volbě minimálně tak, že postoupí do druhého kola této volby a uvidíme, jakého bude mít protikandidáta, ale myslím si, že by buď Jan Švejnár nebo Jiří Dienstbier mohli být hlavními kandidáty voličů, kteří volí spíše doleva nebo volí levý střed. A tam si myslím, že ta naše nabídka je docela zajímavá, je docela kvalitní. My teď v sociální demokracii probíhá vnitřní debata, vyslovují se naši členové, naše místní organizace a musím říct, že zatím je to hodně vyrovnané mezi Janem Švejnarem a Jiřím Dienstbierem, takže těžko říct, jaké bude finální rozhodnutí ústředního výboru, který by se měl sejít zhruba 19. května letošního roku a myslím si, že po 19. květnu už by mohlo být jasno. A já doufám, že kolem toho našeho kandidáta se sociální demokracie sjednotí a že to nebude jenom sociální demokracie, ale že pro něj získáme širší podporu. Takže se nepřikloníte aspoň jednou jménu. Já se nemohu jako předseda strany teď k někomu přiklánět. Chci, aby bylo jasné, že podpořím toho kandidáta, který získá podporu uvnitř sociální demokracie a nebudou tam žádné příkopy, cokoliv, co by nás mělo nějakým způsobem rozdělovat. Já se omlouvám, ale skutečně k tomu se teď nechci vyjadřovat. Senátor Jermář. Je to otázka vnitrostranické debaty, kterou ještě máme před sebou a já doufám, že vybereme toho nejlepšího kandidáta. Dokážu také odhadnout. Prostě to uvidíme ještě, jaká bude situace, jestli bude tato současná vláda pokračovat, pokud by náhodou byly předčasné volby, ta situace se může vyvíjet jinak. Takže vím, že v těch posledních krajských volbách jsme tu velice těsně ale zvítězili, ale bude to o to těžší, že vlastně kandidát na hejtmana je odsud za ODS, myslím. No, podle posledních průzkumů ve středních Čechách má sociální demokracie 28%. ODS 23. Máte pravdu, že tady je to spíše, tak, jak říkáte, bašta ODS, i když si myslím, že i tady díky té práci za 4 roky se celá řada věcí udělala, že i tady se nám podaří byť těsně zvítězit. Jak byste komentovali to, že se těch průzkumech stále více objevují komunisté? Tak já myslím, že to je výraz určitého zoufalství občanů z té současné politické situace a z toho, jakým způsobem se chová vláda. A myslím si, že
je to špatná vizitka právě té současné politické garnitury. V době, kdy sociální demokracie byla ve vládě, tak se rozhodně pozice komunistické strany neposilovaly. A já si ale myslím, že ve finále lidé budou volit toho, kdo má skutečně šanci po těch volbách sestavit vládu. A to komunistická strana asi nebude. Čili pro nás je to zpráva o tom, že lidé jsou rozčílení, jsou naštvaní a řada z nich signalizuje, že bude volit komunisty právě proto, aby ukázali tu svoji nespokojenost s tím, jak se dneska demokracie v České republice vyvíjí, zejména v těch posledních několika letech. Jedna dotaz na pana Chládka. Jak budou vedena výběrová řízení ředitelů středních škol ve Středočeském kraji? Tak ty už jsou v běhu, je to vlastně jasně stanoveno i zákonem. Já se teď divím i některým mediálním výkřikům nejmenovaných ředitelů, že neví, jak bude konkurs probíhat, protože ten je jasně stanovený zákonem. Bohužel ta současná podoba z dílny ministerstva školství tam nechává možnost dvojího výkladu tohoto zákona pro přechodné ustanovení. Hovoří o tom, že striktně musí zřizovatel vyhlásit plošná výběrová řízení. V tom duchu zákona samotném je to, že může. A já si myslím, že tady ve středních Čechách my jsme přistoupili k tomu plošnému, což si myslím, že je nejtransparentnější. Odmítám naprosto názor ODS a myslím si, že je velmi hloupý, že děláme plošné konkurzy pro to, aby jsme tam dali své spolustraníky, protože zaprvé to nejde, protože musí splňovat některá kritéria a v té výběrové komisi je zcela jednoznačně stanoveno, že tam je zástupce školy, zástupce rodičů, České školní inspekce a zřizovatele. Pak samozřejmě rozumím těm připomínkám, že proč tam sedíme my za zřizovatele, no protože jsme zřizovatel a jsou tam jasná kritéria. A pokud je splní ten ředitel, tak nemusí mít obavy, že by byl vyměněn. Je ale bohužel smutné, já třeba jsem z okresu Rakovník a tam jsme měli třeba ředitele 40 let na pozici ředitele a v podstatě došlo k tomu vyhoření jako takovému. 40? A, no téměř, takže hned po škole nastoupil a dneska už je téměř důchodového věku. A já si myslím, že pokud se to povede, tak dobrý ředitel, a říkal jsem to i do Mladé fronty, dobrý ředitel se nemusí bát konkurzu a samozřejmě tam, kde nějaké problémy jsou a bude lepší kandidát, tak výběrová komise samozřejmě vybere toho nejlepšího. Myslím si, že tam podle toho, co jsem viděl teď zprávy, tak jich bylo tuším 23, 19 hlasovalo pro ten návrh a z těch přítomných senátorů ODS, kterých tam bylo tuším něco kolem 17, tak hlasovali pro dva, pro ten návrh. Čili tam je poměrně velký nepoměr, nicméně chyběly dva hlasy a to si myslím, že je docela škoda. Budeme muset ten legislativní proces znovu zopakovat. Tomu můžu dodat, tak samozřejmě je to i naše chyba, že jsme se měli postarat o to, aby prostě ten počet náš tam byl dostatečný. Tak bychom vás rádi pozvali ještě na tu diskuzní arénu, abyste se přišli podívat. Přejeme vám hezký večer. Tak jo, zatím. Naschledanou. Naschledanou.